programy. Tak vytošel 35 kg na čínce, zasadí pokus, kovač a tlně, skále paní Kalíře. Já to vím, samozřejmě. Ale se začne, že na čem. Když se mu to dalo pro něco jiného. Čakra, jak si myslíš, že to zvíš, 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 že
Vítěz je neplatný. Zůstává a dožije 2 minuty. Tentokrát na 64 kg. Vezměte tam ty modré. Thank you.
Spodnic, Rudolf Fakulka je dobrý. 69 naleží na činku, pro třetí pokus Jakuba Galíka. Na 70 kg se připraví Ochruba Jan a rakouský Matěj. 68, moment, tady jsem přehlednul. 68 na činku, 68, Rudolf Štěpán. Naložíme na činku 69 kg. A nastoupí nám na 69 Jakub. Připraví se Ochruba Jan. Ochruba Jan, Boratransdolný nástup. Připraví se na 72 rakouský Matěj. Na 72 a nastoupí nám rakouský Matěj Třinec. Připraví se Zbožil Štěpán. Rakouský nástup. Pro Zbožila Štěpána.
Horní Suché, Spirák, Škody Štěpán, připraví se Balan a Dopirák Martin. Bohužel pokus se z Božilovi nezdařil. Poupravy činky mezi ne dvě minuty. Pro třetí pokus tohoto závodníka. Dopírák připravit. Dopírák Martin má základní pokus, připraví se Otruba Jan. První závodník z Ostravy, druhý z Bohumína. A ostravský Martin Dopírák je už připravil. Otoučky. Takže tady máme 77 naložíme na činku pro rakovského Matěje Střince. Připraví se na 80 kg Troščen, Otruba a tady. Rakovský nástup. Gracias.
zadá. Bomba vysoko nikrá. Vysoko na sebe. Postav. Pomalu klamo. Tlačíš do ní krátký stík. Tlač do ní. Tlač. Pomalu tlač. Stůj pomalu. Stůj. Stůj. Pokus Rakovského je dobrý, 2-1, 78, tak 80 kg naložíme na činku, a máme tady základní pokusy, podání Golubického Dominika Kroščena, jdeme po kruhu, tak Kroščen zvyšuje na 83, Kroščen ne. Okruba na, musí nastoupit na 80 kg, má to zvýšení. Připraví se Tataru. Připraví se Kotěna Martin. Stěra Tataru, připraví se do Pirá. Kroščen, Dominik,
tři. Co se tam jede? 83 Dominik Kroštěn, základní pokus. Připraví se do pěta Martin na 83. Padišák, střínice na svůj základní pokus a připraví se Podhruba Jan na pokus druhý. 85, Padišák nástup, Podhruba připraví. Tlačím a stojím.
je neplatný. Za vydržení opakovat. Nastoupí nám Tataru Tomáš Střince na svůj druhý pokus. Připraví se Potrubář Jan. Ano, postav pomalu kolmo níž a tlač do ní, šlapni daleko. Tvrd jeden. Pomaličku, pomalu srovnej. Stůl. Pokus to naše tata ruka je dobrý. Nastoupí na Potruba Jan. Tata ruka je 90. Tak, to je. Připraví se Padiša Tomáš a Moskal Vlastivěl na 86 na základní pokus. Sada pro ní, ten lopty nahoru spí. Na patát pěkně, kolmo, tupni do toho. Máš! Pokus o kruhy je dobrý. Naložíme na činku 86 kg. 86 kg pro základní pokus Moskova Vlastimila. Teď jak jsem si dal brýle, když se to nestane. Nastoupí nám Kroščen Dominik, připraví se Kulhárek Tomáš. Připraví se na 88, tak prošel jsem se na 93 pokus. Takže se nám připraví na 90 kg Padiša Tomáš Střince. Stíla Tomáš Kulhán. Na paty. Pokus Tomášek Luhanka je dobrý. Naložíme 88 pro třetí pokus Tomášek Luhanka. Připraví se na 90, Padiša 30. Kulhánek zvyšuje na 90 kg, nakladači upravte hodnost činky na 90 kg a nastoupí nám Padišák, připraví se Tataru, oba dva závodníky z Říce. Z
Vladimíra Tomáš Padiša, připraví se Tatarů. Bomba, co nejvyšší vítá. Bomba, kde podjezd jede, nepropadne.
Tomáši, chodlo zadkem níž! Pomalu, pomalu, pomalu! Pokus je neplatný. Kg na činku, Moskal Vlastimil, Ostrava. Druhý pokus, připraví se na 95, už Marek. Připraví se vlastně Moskva, do 2 minuty, na 95 se připraví Klus. Stop, naložíme na činku 93 kg. 93 a bude pokračovat čas pro Vlastimila Moskala. Thank you.
Minuta. Pomaličku, pomalu, stůj. Jo. Ano. Pokus dobrý. 101 kg pro 105. 105 kg pro Marka Kluse. Střince. Připraví se Mileček Kukula. Minuta. Vyvěznou ty bomba a pořád na ramena.
kolmo, níž. Doplni, doplni pořádně. Tlačíš do něho. Pojď. Kolmí, pomalu. Bohužel, pokus se zařil. Zařil, ještě máme tři a teď si představíme jinde. Tam bylo 120 naloží na načínku pro základní pokus Miroslava Pěchuly z Ostravy 120. 126 rovnou, 126 tam mějte rovnou. Měrek se s tím nebude párat. A máme tři pokusy první skupiny, po nich bude následovat 10-minutová přestávka a bude pokračovat druhou skupinou. Dobrá informace, že tam budou dva závodní kniny. To už je jedno. To si vás ne. Tak nemůžete zakládat na závody. Na tréninku vám to nevadí, ale dej tu modrou pryč, červeno tam dejte. Činka naložená, běží čas. Čas 100, 130 na činku. Thank you.
Naložíme na činku 135 kg. A budeme měřit dvouminutový časový limit pro 30 sekund. Čas stop. Měreček 136 nahlásil. 136. Čínka naložená a čas pokračuje. Jsme připraveni na další nastavení. Ve střehu. A čas stop, 138. Já tušil. Tak, 138. Pěkné. Vydáte přestávku a nakladači nám naloží.